Dobrý den, dovolte mi představit čerpadlo Skala 2. Jedná se o kompaktní domácí vodárnu zajišťující stálý tlak vody na všech odběrných místech. Čerpadlo je pouze v jednom provedení Skala 2 s označením 345. Balení kompaktní, na kterém najdete rozhodně způsoby použití a využití tohoto čerpadla. Buď můžeme čerpat posílit tlak z vodovodního řadu, potom můžeme čerpat vodu z retenční nádrží a třetí způsob použití je čerpání z mělkých studní do 8 metrů sací výšky. Balení čerpadla, jak vidíte, jednoduchý, uživatelsky přívětivý. Provedení čerpadla je hliníkové šasy, zbytek jsou kompozitní materiály. Instalace čerpadla Skala 2 probíhá v několika krocích. Prvním je připojení sání, druhým je připojení výtlačného potrubí, zalití čerpadla přibližně přes zalívací zátku 1,7 litru vody. Čerpadlo zajistíme, usadíme pevně na případně měkkou podložku, která nám zajistí tichý chod čerpadla a zapneme čerpadlo do elektřiny. Na displeji z výroby nastaveny 3 bary výstupní tlak. Tento výstupní tlak můžeme postupně nastavovat mezi 1,5 až 5,5 bary. Zároveň na displeji vidíme 7 různých chybových piktogramů, to znamená chybových hlášení, a displej můžeme uzamknout proti neoprávněnému použití. Instalace čerpadla je možná jak ve vnitřních, tak i ve venkovních prostorech v souladu s instalačně provozním návodem. Zabudovaná tlaková nádoba redukuje počet sepnutí systému a tím šetří čerpadlo. Díky své konstrukci, motoru s permanentními magnety a chlazení vodou zajišťuje naprosto tichý chod, který je na úrovni 47 decibelů, při maximálním výkonu je to 53 decibelů. Na tyto čerpadla společnost Grundfos poskytuje 5letou záruku.